Čaute námořníci, vítejte u mě na kanále a mám tady pro vás připravený další rozbor. Tentokrát je to na desítkový francouzský superlehký křižní Colbert. Takže pojďme se na něho velice důsledně podívat. Je to loď za výzkumné body, stojí celkem šupu, takže určitě pokud si nad ním uvažujete, vřele vám doporučuji tuhle recenzi. Že klasicky začneme na pancířem. Vy jste desítkový křižní, který má 16 mm obšívku. Co znamená 16 mm? To znamená, že vás jakékoliv granáty ráže 203 mm veznou i ze předu, takže citadelu můžete chytnout z každého úhlu, takže tady úhlování nepomůže. Jediné, kde vy dokážete něco malo odrazit, tak jsou tady tyhle boky 50, 80. Pokud jste naúlovaný takhle, pokud vás trefí tady, tak dokážete něco málo odrazit. Pokud to půjde sem, bude to přímo do citadely, jo? To je, kdyby tam nebylo. Těch 16 mm, to prostě berte jako, že to tam není. Je to opravdu strašně lehučká lodička, velice těžká na zahrání. Takže opravdu musíte velice opatrně. My skočíme na nějaké moduly, dáme si spotřební doplňky. Takže máme tady havrní týmínčku dvojku, klasika, máme tady baráž nebo hydro. Já vozím baráž, je to vysoce protiletadlová loď, tak jsem to ještě povýšil, takže hydra. Ta loď zase nejezdí na takovou blízku, takže hydro až tak nepotřebuju. Je tady speed boost plus 20% na rychlost, což je, to je hodně brutální věc. A máme tady heal plus 216 bodů za sekundu. Není to žádný super heal, je to prostě takový hodně podprůměrný heal. 216 bodů je hodně málo. Tak, ohledně vylepšení. Ta loď potřebuje takového speciálního kapitána. Ohledně toho já vozím i speciální moduly. Takže mám tady úprava hlavní výzbroje 1. Mám tady úprava posílení strojů, to aby mi prodloužil spotřební doplněk na boost. Mám tady Ačka, protože tohle nepotřebuju, zaměřovací systémy, vy máte tak rychlý spam, že nepotřebujete tohle. Dále mám tady pohon, vy potřebujete se co nejrychleji rozjíždět a zastavovat, takže pohon je určitě jasná volba. Dále úprava maskovacího systému, mám tady dostřel daný. Opět reload není potřeba, protože Váš reload je celkem brutální, v základu je 3,1 sekundy. Tak, pojďme se podívat na nějakého parametry, takže odolnost. Máte 36 000 100 bodů výdrže. Vy nemáte žádnou torpédovou obšívku, takže jakékoliv torpédo, nejdůležitě ze šimy, pokud vás trefí šima, tak vám zebere až její maximální hodnotu, což je vysoko přes 20 000 HPček. To vás určitě nepotěší. Tak, dělostřelectvo. Takže máme tady 8 věží, jsou to dvojčata, takže máte 16 granátů v salvě. Ta salva bude muset, pokud byste chtěli používat všech 16 granátů, zároveň budete muset být 90% broadsidem. Pokud vlastně pojedete trošku naohlovaný, vždycky zadní věž vám nebude střílet, tak i takto prostě tahle jedna nebo z druhé strany vám nebudou střílet, takže budete střílet 14 granáty, i tak je to velice brutální kadence. Takže máme tady nabíjení 3,1 sekundy, otočení o 180 stupňů je 6 sekund, to je úplný masakr. Hečkový granát je teda 127 mm ráže. Vidíte, že poškození na hečku je 2100. Šance na způsobení požáru mám 10%, což je hodně brutální číslo. A schopnost hečka probít je 20 mm. Pokud se byste dali IF hečka, probijete 25 mm. AP granát má hodnotu 2600 a dostřel je 19,2 km. Vidíte, že mám opravdu brutální dostřel. Občas je to taky potřeba. Rychlost granátu je 808 metrů za sekundu, ale opravdu obloučky jsou to šílené. Ty granáty jsou strašně lehučké, takže ten oblouk letí až z Marsu na tu animáckou loď. Protiletadlová obrana, jak jsem říkal, už je brutální. Máme tady dlouhý dosah, je 6 km, 8 granátů v salvě, 2000 poškození, což je hodně brutální číslo. A je to na 6 km tedy. Obratnost, tady jste hodně dobří, máte v základu 34,6 uzlu, to ovšem není moc, proto musíte mít boost zapnutý a musíte mít prodloužení tady posílení strojů. Pak vám to bude hodně dlouho jezdit přes 40 uzlů a to už je sakra zná. Podle mě otáčení je pěkný 620 metrů. Kormido je krapet pomalejší 9,2. Ohledně maskování, takže dosah odhalení z moře je 9,8. Ze vzduchu je to 6,0, takže vás potne letadlovka, okamžitě střílíte. Po výstřelu z kořové clony mám 5,6.
Takže to bylo tohle, pojďme se podívat ještě na kapitána. Tady vám ukážu taky trošku speciální kapitán. Prioritní cíl, nával adrenalinu. Do posledního to určitě vřele doporučuji na tuhle loď. Mám tady demoniční expert, základní střelecký, pokročilý střelecký a expert na maskování. Pokud byste nechtěli základní střelecký, tak bych volil případně superintendanta. Většinou superintendanta volím kvůli healu, jenže tahle loď toho až tolik nevyhýluje, takže pro mě ty healy, co mám, ty čtyři, mi úplně dostačují, jo, to prostě pátý heal stejně nikdy nenahýlujete. Takže to bylo k lodí a přejdem na replay. Tak a pokračujeme replayem na Colberta. Takže už můžete se podívat na matchmaking, je tady spoustu bitevek, což vlastně Colbert potřebuje, proto aby měl nějaký vyšší damage. On prostě potřebuje něco farmit a nejlepší na to jsou bitevky, takže tady máme 1, 2, 3, 4, 5 bitevek, super. Sice jsou to 4 DDčka, což je trošku problémové, to nám trošku bude dělat bordel, ale jenom 3 křížníky, což je zase super, jo? Takže je tady spousta bitevek a to vlastně my potřebujeme. Tak tady klasicky já volím cap A, protože tady je hodně místa, dá se tady hodně dobře manévrovat. Tahle loď musí být v pohybu, žádné stání, prostě musíte furt jezdit na plný výkon, boost, točit se, protože vy máte děla to samé, co Smolensk, teoreticky řekněme, ale nemáte jeho smoke, takže vy musíte všechny přechytračit svojí rychlostí a svým vlastně zatáčením v průběhu střílení, jo? Což zase tato loď není vůbec jednoduchá na hraní, není to vůbec Smolensk, tady ten gameplay Colberta je o hodně složitější. Pokud se může podívat opravdu, děla se točí fakt kvalitně rychle. Tady jsem se ještě díval na Sojuze, že nám chce někde tady ujíždět. Takže já se to snažím trošku pušnout dopředu. Takže vidíte krásný spod 9,8 km, to je fakt super. Takže snažím se to tady trošku pospotit. Vidíte, že nám tady jedou i DDčka, což je hodně dobrý. Bohužel všichni tři jsou v jedné divizi, což vůbec neprospívá matchmakingu, jelikož oni pojedou všichni na jednu stranu. Takže tady máme Kremlina na 20 km, ale určitě vám nedoporučuji střílet, protože zatím nevíte, co tu je. Musíte být krapet opatrnější. Tak, máme tady Salema. Samozřejmě 17, a teď se nám tady spotl Yoshino. Yoshino na 11 km je celkem průser. On pokud kdyby měl APčka, naprosto neřeší žádný můj pancíř, opravdu projde to naprosto všude. Vidím, že tady já už budu stejně spotlý, takže já už začnu střílet. Vidíte, to DPMko jakože je tam vysoké. Ale prostě ten přímý damage nebudete dělat, protože nemáte průraz na to. Já to hraju bez IFHček. Ten damage tam není takový. Máme tam první zápal, což vlastně bude pro vás důležitá věc, zápaly na téhle lodi. A teď se dívejte vlastně jeho hejčka, co mi budou dělat. Jo? Jenom mě trefil a zabral mi 10 litrů. Takže tady vidíte, jak ta loď je strašně měkučká. Kamkoliv mě střelí, tak to vždycky projde. Víte, že křižník na 12 km, jak on ujíždí, tak je strašně obtížné trefovat. Tak, další trefova, zase jsem dostal. Tak a teď se nám ještě povedl zápal na tom Yoshinu, takže ten si ho poveze chvilku, takže to je v pohodě. Tak, teď tady máme Degrosse, je tady Carolina, Yoshino to nám ujíždí už. Opět za 5000 mám vyřazený pohon, dělo mám vyřazené, hořím, takže krásný začátek. Máte 30 000 damage, já už mám téměř půlku lodi dole. No ale já tady začnu spamovat Karolinu, toho v tomhle jste vlastně nejlepší. Dejte se 16 km, já mám dostřel 19 km, takže já mám na ní krásný dostřel, mám tam rezervu krásnou.
Teď se dívejte na ten ohnivý rainbow, jak mu to tam krásně bude padat. Tady nám zahořela, takže vidíme, že couvá. Takže pokud se podívejte na dobu granátu, jako dobu letu, doba letu je 17 sekund, takže vy musíte předměřovat na tu loď, kde si myslíte, že bude za 17 sekund. Jo? Je to hodně těžké na zaměřování, opravdu není to vůbec jednoduché. Navíc, damage, co vy uděláte, je pouze na nástavbě. Vy nic jiného neprostřelíte. Carolina má 32 na palubě. Palubu neprostřelíte v žádném případě. Takže pokud se netrefím na nástavby, kde je třeba kapitánský můstek, různé protiletadlové systémy, tak prostě neuděláte damage. Takže budete čistě jenom z ohňu žít. Tak to já tam mám oheň. Vím, že on mi hasil, takže teď mi bude hořet chvilku. Teď chvilku taková mrtvá část, protože trošku se prostě potřebuji dostat blíž k Degreosevumu, ke Caroline, abych zase mohl po nich střílet. Tak tohle už je myslím ideální vzdálenost a za chvilku začneme upalovat Degreoseho. Vidíte, že on vystřelil, takže okamžitě volím palbu. Na sekundárkách nejsem. Tady u toho kajtování, kdy já vlastně odjíždím směrem od něho, tak mám celkem výhodu. Není to vůbec příjemné, pokud na vás takový spam spustí, opravdu je to opravdu nepříjemné. On nám tam hasil předtím, takže teď má dva požáry. Takže Degro se nám bude krásně a dlouho hořet. Což je moc příjemné, má tam třetí požár. A to Degro se samozřejmě už až tak nedokáže tomuhle odolat, takovému spamu. Teď tam má navíc i flooding a takže tady jsme ho zabili, to bylo super. Takže na nějakém Degreosovi jsme nahnali nějakých 50 000 damage, což je naprosto super věc. Máme 100 000, máme kill a pojďme dál. Jinak jakože povedená bitva s Colbertem bych řekl, že kolem 100 000, protože ta loď je fakt taková, prostě nedokáže ovlivňovat bitvy, vy jste takový farmář, kdežto když já hraju třeba nevím co, řekněme Demoina, který má DPM-ko taky šílené. Demoin dokáže třeba vyradarovat a takové prostě podržet flank. S Colbertem vy absolutně nic nepodržíte, můžete maximálně farmit damage na enemácích. Tak teď se nám tady Yoshino spotlo, já zůstanu za smoukem a zkusím ho tady trošku. Jo, dětej, on je 13 km a já musím mířit 11 sekund před něho, kde bude. Je to hodně obtížná loď na zahrání, obzvláště na to vlastně kam strefovat lodě. Takže, tam Yoshino už necháme být, tam to nám bohužel vůbec nejde trefovat, ono je rychlé. Na těch 13 km se fakt blbě trefuje. A když to tady máme? Máme tady Kremlina, který se snaží do nás pušovat. To je super věc, takže pojďme na něj. Já si dám boost, abych byl rychlejší, aby mě mnohem hůře trefovali a začneme tady trošku sázet. Ultimate Destroyer Sniper. To tady ultimátně vydestrujeme. Víte, že bitva se vyvíjí v celku vyrovnaně. Jinak pokud se vám zdá, že vidíte dva zaměřovače, opravdu je vidíte, to vzadu, ten vpravo více, to je prostě poslední věž, kterou vy nedokážete otočit. Vždycky budete mít takové v podstatě dva zaměřovače.
To bych se musel ukázat úplně broadside, aby vlastně to jedno dělo, co je tam schované, střílelo. Proto tak teď třeba teď jsou úplně narovnaný, tak teď můžu všema střílet, jo? Jinak budete mít běžně dva zaměřovače. To je krásné, ten kremlíneček, že? Tak, máme tam další požár, kremlín nám krásně hoří. Opravdu mu nezávidím, protože tohle, kdyby se na mě zesypalo, tak opravdu nadávám úplně všude, kde můžu. Máme tam další požár. Takže sotva jeden uhasí, už tam má další. Dějte, na proražení. Mám 12 proražených, 135 neproražených, jo? Takže 12krát jsem trefil na stavu, kde jsem udělal damage. Ono je to takové hodně jakože odstrašující. Vy sice neuděláte damage, ale pro toho hráče je to prostě problém, že ho furt tak můžete spamovat. Nám naskočila živelná pohroma, což je 60 tisíc vlastně hečkama. Tak ona opět couvá, toto je úplně vlastně ideální věc, kdy vám bitevka couvá. Ona není dostatečně rychlá a vy ji dokážete takhle trefovat. On pokud by jel dopředu, tak má mnohem větší problém prostě ho trefit. Jo. Když to takto, když on couvá, tak moje výhoda. Ježiš, Joši, no tady na 11 kilometrech. Takže opět tady asi něco nafasuju. Že ten Kremlin, ten už mi tam nadává, že fuck me, that was gay. Vyloženě ho chci dostat, jo, toho Kremlina. Střílet na 18 km, to už hodně to dokáže nasrat enemáky. To se nám povedl zápal, že Kremlin nám hoří. Já se tady odspotnu na chvilku. Víte, že mi to tam ještě půl minuty poletí, ty granáty. Tak já už jsem odspotovaný, tady jsem ještě nafasoval 6000 plus oheň. Což není vůbec příjemné. Opravdu, kdyby to Yoshino jednou dalo APčka, už je po mně, dávno by bylo po mně. Opět motor vyřazený, to se vám bude stávat velice často, motor a kormidlo. To je váš největší nepřítel. Tak já jsem se opravil. Tak máme tam opět zápal. To opět jsem dostal druhou věž vyřazenou a máme tady klíček další. Máme krásných 120 tisíc, pardon, 180 a stále pokračujeme. Ale opravdu tahle loď neovlivňuje bitvy, vy opravdu dokážete jenom nafarmit ten damage. Bitvu jakože takovou určitě nerozhodujete s touhle lodí. BGEU Blacku. Celine Robin, jeden z nejlepších hráčů v evropského serveru. Zaměstnanec Wargamingu. Moc dobrý hráč. Tady nám dokonce ještě papoušek bude kvokat, takže budete to mít i s papouškem. Kremlin jede k nám, což je super věc. Takže zase budeme moc co farmit. Jenže teď já se snažím vlastně být odspotovaný, abych to toho Blacka tady trošku zmátl, abych vlastně nebyl zbytečně daleko.
Tak Kremlín se nám trošku nahýloval. Myslím si, že je na čase trošku zase mu zhodit HPčka. Já už teď mám, já jak mám adrenalin rush, tak prostě můj reload už je 2,7 sekundy a dějte se na ten spam, jo, to už je prostě masakr. Tohle je, už je úplný kulomet. Tohle si musí vyloženě užívat tam v tom Kremlinu. Na tom Kremlinovi mám tak 1500 granátů minimálně. To je jako můžu potvrdit určitě. Tak já už teď zase přestanu střílet. Budu se teda vrátit do bitvy zase. Víte, že už vedeme. Je to super, tam Kremlina mořím, protože on už určitě opravy nemá. Takže tam opět nějaký ten damage naroste, už se nám opravil. Máme krásných 214 tisíc, což si myslím, že s Colbertem je úplně maximálně dobrá hra. Jen prostě ten play je takový, že musíte vyhledávat ty enemácké bitevky. Vy nedokážete rozhodnout bitvu. Tak tady ještě máme Jutlanda, zkusíme na Jutlanda výstřel, vidíte, že on stojí. Ale prostě než to tam doletí, tak on se vám rozjede. Takže trefíte leda tak velké, kulové. Jo, trefit prostě DDčko na 12 km je, řekněme, asi neřešitelný problém pro vás v téhle lodi. Že trošku toho Kremlina tam pohecujeme. Vidíte, že 18 sekund to tam letí, jo? To je prostě úplný šílený spam. To je všechno za něho to jde. Prostě trefit bitevku na 17 km, která před váma ujíždí. To je neřešitelný problém pro vás. Ještě půl minuty tam poletí granáty. Tak a já jdu zapušovat vlastně do těch DD, že vidíte, že já nesvítím, takže oni jsou někde daleko. Já pojedu na plný boostíček. Jakože pokud potkáte DDčko do 10 km, tak ho nehorázně vyfarmíte, úplně ho zmasakrujete, to DDčko. Ale musí být prostě do těch max do 10 km, aby se strefoval. Pokud je víc, tak už se netrefujete. Tady vidíte, že tady mám Jutlanda na 10. To je, zkusíme si na něho párkrát zastřílet, vidíte, že předměřuju opravdu strašnou šupu. Navíc on pokud se bude takto jakože sebou házet, tak se to fakt blbě trefuje. Ale zase pokud trefíte, tak... Asi takové míření, jo. Prostě 10 km fakt je maximum, co dokážete zabít. Takže tady nám bitva pomalu končila. Já vám děkuju, že jste koukali. A u dalšího videa čus čus.